Jaro je tady a stejně jak se příroda probouzí, také v obci vítají nové životy místního společenství v rámci akce Vítání občánků. Jsem moc rád, že se zase trošičku zvedl ten počet občánků, protože v posledních letech nám stagnuje počet obyvatel, respektive nově narozených dětí. Každopádně jsem moc rád, že můžeme dneska přivítat 7 nových malých občánků. Jedna takováto událost proběhla také v Rohově, kde celým ceremoniálem rodiče a jejich ratolesti provázel starosta obce. Kulturní program obstarali místní děti s podporou svých pedagogů. Připravili jsme si malou slavnost, kde bude samozřejmě vystoupení našich dětí z mateřské školy. Jednou ročně se novopečení rodiče scházejí v místním společenském sále, aby si společně užili sváteční atmosféru celé události. Pozvaní se mohli těšit také na krásné dárky od obce. Rodičům a dětem předáme drobné dárky. Budou to knížky, pamětní listy, bude to i finanční dar, samozřejmě kytička mamince a na závěr si dáme kromě skleničky šampusu se vyfotíme taky do společenské kroniky. Chtěla bych popřát našim nejmenším občánkům hlavně zdraví a rodičům hodně pohody do života. Vše zakončil společný přípitek na zdraví dětí. Já bych jim samozřejmě chtěl popřát strašně moc zdraví, boží požehnání, ať mají v životě štěstí. Přeju jim taky, ať se jim daří, ať se jim líbí v Rohově, ať rodičům přeji taky samozřejmě pevné nervy, ať mají spoustu sil při výchově svých dětí, ale především přeji jak rodičům, tak dětem hodně a hodně zdraví. Z Rohova Markéta Plačková. Ať vám slouží všem.